ještě oba borce podrobněji. Nejprve pojďme tedy do rohu modrého. Robert Grunza, 16 let, 184 cm, 69 kg, nastupuje za TV Rivals Opava. Bilance boxu 16-3. Účastník mistrovství České republiky. Robert Grunza, modrý roh. Proti černému rohu Vladislav Vajda, 19 let, 82 cm, 74 kg, Čejemek z Ostrava. Bilance v boxu 0, bilance v MMA 3-0. Vladislav Vajda, červený roh. Ať, pojď, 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 poj
do toho dali vše. Za to jim patří obzvláště velký potlesk. V tomto duelu vítězí bojovník z rohu červeného